přijď se podívat, jak se dělá pravá muzika. Co pro vás znamená hrát akusticky? Hej! Odpočinek elektrárnám. Žádný playback. Žádná přetvářka. Hrát akusticky pro mě znamená hrát viac potichu, bez elektroniky a hlavně zo srdce. Acoustic Stage, dívejte se v neděli na Očko 9. Máte se na čo těšit 17.11. v Retro Music Hall v Prahe. Zapomněl jsi sklemaka pesmi. Mami. Nehrb se. Je na čase se osamostatnit. Tento pořad sponzoruje G2 od Komerčky.